Tak buďte zdraví, příznivci starých aut, našich duší. Už jsem se dlouho neozval, co se teda favorita týče. Z jediného důvodu. Už jezdí. A říkám, možná tím, že jsem rozmazlený z toho bavoráka, ale není to pila, jo, co se bude povídat, ale jede. Dneska jsem s ním byl i na technický. A musím říct, že prošel velice dobře, takže evidentně se mi práce povedla. Jediný co, tak pan mi řekl, že mám v pytli spodní čepy, tak hned technicky jsem jel, hned jsem je koupil. Teď on teda se zkusil jedno kolo začít dělat teda, protože potřebujeme teď odjet, tak mám venku teď to rameno. A to rameno bylo původní, jo, protože jsem tady musel odbrousit tyhle tři čepy. A musím říct, jako, že to byl, po chlapsku bych to řekl, aby to všichni vnímali tak, jak to opravdu bylo, jo, ale šlo to na prd. A povedlo se to. Povedlo se to, teď to tam teda bude na šrouby. Čep je evidentně jako velice asi opravdu o ničem, protože s ním kejvu jedním prstem. A předpokládám, že to přinese aspoň nějakou úrodu. Teď to teda bude zajímavý dát to tam zpátky. Dělám to vysloveně na koleni, jo, takže to, co víceméně asi každého baví, dělat na dvoře auta. Já si to užívám, když mě teda netlačí čas, teď mě tlačí čas, takže doufám, že to půjde opravdu dobře nasadit. A doufám, že zmizí takový křupání, protože vždycky, když jsem otočil volantem doplna, tak mě něco křuplo. Zrovna tady v tom kole. Doufám teda, že to byl zrovna ten čep špatný. Jestli ne, tak budu hledat dál, to je jedno, teď technickou už to má, jezdit to jezdí, brzdí to a musím říct, že jsem s ním víceméně spokojený. Aspoň teda s tou prací jsem spokojený. A celý týden jsem s ním jezdil do práce. 7 let na tom byla propadlá technická. Takže doufám, jako, že tady po technický se neukáže nějaký ztracený, nebo nějaký nesmysl prostě, který mě vypudí k tomu, abych ho zase odstavil to auto, ale určitě ne. Každopádně přeju všem, aby se jim taky dílo dařilo. Užili si pátek, užili si sobotu a i neděli, přestože potom je pondělí. Mějte se krásně a ať se vám dílo daří líp a líp a líp. Protože to jsou zkušenosti. To, co děláme, jsou zkušenosti. Pak můžeme poradit druhým, že jo, co se budeme povídat. Můžeme říct, ale už jsem měl rozebraných tolik aut. Tak jo, mějte se krásně a hezký víkend.